Ahoj lidi, vítám vás u dalšího dílu Botanikula. Budeme pokračovat po minulý Batman story, nebo co to bylo, bože, můj má ruka. Tady jsou to, počkat, jsem zpátek. Ne. No ani neříkejte. Jelen? Neboj, máme sluníčko. A nech je víc! Prohaní mi Jelena! A králíky! Hezký. Není hezký, zase se ztrácím. Takže vršek, nahoru. Už to je hnusný labirint. La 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 la. Nenafukuj se tak. Ježíš, to je zase tady. No, já už se vážně ztrácím. Tady je to spící dítě. Mám pocit, že něco zapomínám. Ne, uložit. A chci dolů. Popravdě, já už nevím fakt, kudy mám chodit. Já chci zase k té želvě. Možná, že tam ještě něco je? No dobře. Já se to očividně hodně baví, jak tak na to koukám. Takže ho tady jenom pa. Lisky furt dorůstají. A co to hezký. Pro želvu. A tady fakt nic není. Špatečka. Tady je potom afro.
No jo, ale jak dostanu to kolečko? Koukám, kde všude už jsem byla. Tady něco blikalo. Tady pořád nevím, co mám dělat. Mám něco? Ne. Děláte si srandu. Tak to má oči, no a dál. Tam ještě chybí dva? Když tak na to tak koukám. Co s váma tady? Jdi z toho dolů! Jdi z toho dolů! Tam je ten s tou dělovou koulí. Nedej se jak chytit. Tam jsou kukadla. Tady to jde zase nahoru.
Half, half. I don't know. I don't know. Potřebuji koukadlo. Já nevím, jak mu ho mám sehnat. To je to jsou ovečky. Nebo maliny, nebo co to je. Tak já budu chvíli hledat a uvidíme, no. Tak jsem naspátek a... Ne, jsem nechtěla, bože můj. Furt zkouším a nic mě nenapadá. Ne. Co to je? Děláte si srandu ze mě. Můj mozek. Nepřemýšlí. Můj mozek vyčerpán. Hlavně, že ještě říkám vždycky klikat na všechno. Teď to se najít tamto kukloně, ne tohodle kukloně, jinýho kukloně. A kudy tam jde? Kudy se tam jde? Kudy se tam jde? Kudy se tam jde? Spatečka. Na. Taková ponorka, what the fuck? Ještě ta hudba se dá sníst. Toto projdeme všechno. A se to natáhnou, a co s tím? To jako, že jsme si ty připoutali, nebo co? Zlej jsem tohleto. Mm-hmm.
A teď jsme v háji. Pokud to někam nezaháknu. Papa! Tak to je dobrý, tak jsem se lekla, že tam budeme navždy zaháknutí za to blbost. On má tu helmu! Hej, mám nějaký turbo. Ježíši Maria, beruší závody, to je ještě in. Šmejde. Jak to, že vám může to? On cheatuje! Já zkouším všechny klávesnice, jestli to je nějaký turbo. On cheatuje, to není fér! To bylo těsný. Znovu šmejde. Jak to, že ale on do mě může narážet? Dával helmu. Žádný cheater. Hej, já jsem vyhrála na Valhelmu. Kolikrát proti němu musím vyhrát? Není fér, ona tam podvádí. Hnusný ořech. Nebo burák. Hnusný burák. No ale naval tu helmu, jako. Ne. Ať navali tu helmu, já jsem dvakrát vyhrála. Musím třikrát nebo co?
záleží na tom, jestli jsme vyhráli, nebo ne, prostě to musel podletět dál. My se ještě stavíme, kdyby náhodou. Ještě jedno kukadlo, já nevím kde. No, ty jsi smutnej. Aha. On se odpálí do tarče. A máš zaručený otřes mozku. No už ukončete, jak chcete modrý krystál. Bože můj, takový dlouhá všechno. Musí se předvádět. Dobrý, ale kde najdu tu poslední? Ty by mě spíš zajímalo, jak se dostanu k tomu mozku. To teď otrhá všechno. Mapa! Už mi z toho hrabe. Pravdě řečeno. Ne, teď musím jít. Sem? Zpátečka. Nej se spí. Čekat. Jsem šla blbě. Semka asi. A kde máme to slunce? Jo, máme hafonových věcí. Jenom ještě nevím.
Kde najít to slunce? Tak tohle to už vážně nevím, kdo vám mohla dát. No, já si myslím, že tady to asi střihnu a pokud mě nic nenapadne nebo nenajdu nějakou pomoc, výjimečně poprvé, tak uvidíme, no. Tak zatím. Tak jsem zase naspátek a myslím, že mě asi trefí. Ano, musím se přiznat sama, abych to fakt na to nepřišla. A asi mě fakt trefí. Ale kušoj! Eptiu! Okej, jsem. Piu, piu. Na tohle to přijít, by mě asi... No tohle bych fakt nepřišla. Sem musíme, kde je ta zavinovačka? Sem. Zavinovačka dolů. A sem. Teď samozřejmě musím najít správnou cestu. Takže to bude sranda. Trefí mě! Tohle by fakt na to nepřišlo. Ne, já jsem zase dole. Fajn, můžeme znovu. Proč vrazu na tu samou nitku? Konečně. A mě z vás trefí, hoši, víte o tom? Proč tam nemůžete jít? Aj. Ne, proč to nemůžu? Musím to zkusit znovu. Jsem tak blízko. Tak blízoučko tomu šutr blbýmu. A pomálu, kluci. Ne, ty ameno, máš jak nešutrej, co teď s tím?
světlo, a moje oči, a. Hodně velký parazit. Naši kamarádi. Nechte mě bejt. Co mám dělat? Ježíši Maria. Ale tady je semínko. Ježišmarja, já jsem se jich lekla vyšvejdi. Zachytit jsem se do sebe. Tak počkej. Tak. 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 Počkat. Se musí zákon asi všichni dohromady. Křížem! Ale ptá mi všichni šos! Víc jste záknutý! Nahoru? Ježíš, takový klíště, nebo co to je? Fuj, pust mě! Ať mě to pustí. Tady nic nemůžu dělat. Takže zpátečka, já si musím zachránit kámoše. A jak to bude, tak to si necháme na příště. Ano, já vím, je to hnusný, ale už to bude hodně dlouhý díl. Takže zatím ahoj lidi.